Čest jak pes, přátelé. Zalít jsem tady na pumpě tohle tu tříkolku Revaco. Je v tom prej motor 1.6 Ford, takže to nebrblá tolik jako brouty. Kolik to žere? Záleží jak jedu. Mně se líbí tady ten fofr klacek. Od 7, od 3, já nevím, od 7. 7 až? A půl. Až 8 a půl. To ne? To jak motorka. Jinak ten fofr klacek tady, když člověk šaltuje, tak to musí v ostatním připadat, jako když si hrajete s kládou. Levou rukou se řadí. Levou rukou se řadí. No ale moc pěkný ty. Světla přední jsou. Na kolik tak víte vojetá? Plus minus autobus. No vyšlo na 450. To je pěkný. Bohužel, přestože se mi tříkolky strašně líbí, tak spojují nevýhody motorky i auta. Prší na vás, když prší, a v zácpě se nepředjedete, nepromotáte škvírou. No! No, nějaký škody na vozidlech okolních prostě jsou. Tak jo, tak jenom tak pro potěchu oka jsem vám to chtěl ukázat. A vy už víte, co máte dělat, nemusím to opakovat, že? Tady ten blikřík je hezký. Má pěkný tvar. No? Tak zdarec. Teplota, volty, nádrž. No, to je pravda. El Cufero. Aha. A nebo tamhle to. Ale takhle velký kufr motorka nemá. Tohle je 120 litrů. 120 litrů, to je pěkný. Má to hezký kola, tyjo. No. Tak děkuju.